Týden nebylo video, já vím, sorry. Fakt to nešlo, byl jsem nemocný. Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme další video z Clash Royale. Dneska jsem si pro vás připravil random deck challenge číslo 2. Říkám číslo 2, protože už jsem číslo 1 točil a to přesněji před 9 měsícema. Tady mám poslední zmínku o random deck challenge. A to video má 100 000 zhlédnutí a 5200 lajků, takže vaším úkolem je přebít ty lajky. Ty zhlédnutí to taky zvládnem, tu chvilinku to zabere, ale zvládnem to. Vy přebijte ty lajky, jo. Hele, není to tak těžký, protože v té době jsem měl, já nevím, 30, 40 tisíc odběratelů teďka. Skoro ta stovečka, tak nějakých těch 5000 lajků, to je pro vás hračka, tak to zbořte trošku. Pro lidi, kteří předchozí díly nevěděli a nechtějí se na ně z nějakého důvodu koukat, nebo prostě jenom neví a nedokážou si přeložit, co random deck znamená, tak random deck challenge spočívá v tom, že já tady vezmu aplikaci, která tvoří náhodný Clash Royale decky, jo? Podívejte se sami. Tahle aplikace funguje tak, že prostě tady máme tlačítko generate, na to klikneme a ono to vygeneruje úplně náhodný deck, složený z úplně náhodných karet. Samozřejmě ty decky můžou být naprosto nesmyslný, naprosto nehratelný, ale od toho jsem tady, já bych se s těma deckama zahrál, takže si to vozkoušíme. Jediný, co bych asi tak řekl, tak tahle aplikace má chybu, že to může vytvořit deck, ve kterém budou třeba i dvě stejné karty, tak v tom případě kliknu znova na tlačítko generovat a necháme si vygenerovat nějaký novej, to si myslím, že problém nebude. Já už bych to ale dál nezdržoval, já bych odklikl tohle z toho úžasný tlačítko, šel si postavit nějaký ten první deck s tím, že bych to udělal tak, že co bitva, to jiný deck, ať je to trochu zajímavý a ať tahle challenge je hezky, pořádně, random. Takže se podívejte sami, já tady kliknu na generate, už se tam něco hejplo, vůbec nevím, co to je a kliknu na to tlačítko a ono mi to vygeneruje něco, co má průměr eliku tak 1,8. Co to je? Ice Spiritka, goblini, mirror. Já to postavím, já to fakt postavím, jo, mirror. Dart goblin, rage spell, protože prostě proč tam nehodit nějakou takovouhle kravinu. Jedno elikový skeletoni, lightning spell a tombstone. Průměrnej elik tohohle z toho deku je 2,4. Ten deck je úplně nesmyslný. Jdeme si dát bitvu, abyste viděli, jak moc nesmyslný to je a jak moc velkou mám pravdu s tím, že je to nesmyslný. Teď se držte, hrajeme proti Royal Kingovi, tak jo, jdem to tady cyklit. Právě jsem položil tombstone, i přesto, že jsem chtěl položit Ice Spiritku, no nevadí, to se stane. Máme mirror, položíme další tombstone. Týpek mě nechává, zatím děkuju. Stačí, aby přišel jeden jediný balón, nebo nějaká trupa, jako je třeba ten wizard, který ještě ke všemu na maxu tamhle vzadu a já jdu dolů, takže mě to může být úplně šumák, tadyhle ta bitva vlastně celá. Tak, wizard level 11 se dostal. Elit Karboši. To byl skvělý lightning spell, ten toho trefil fakt strašně moc. Elit Barbar sundává moji první towerku. Dark Goblin společně s goblinama jde kupředu. Ne. Hele, já ho nechám. A trošku pozměníme pravidla. Já jsem si původně říkal, sakra, budu drsňák. Cokoliv, co mi ten deck generátor vybere, já použiju a nebudu se s tím vůbec nějak patlat, matlat, vůbec mi to nemusí vadit, já prostě zautočím se s čímkoliv, co mi tam prostě vybere. Ne, takhle snadný to nebude. Já si vyberu jedině deck, který bude vypadat aspoň trošku hratelně, co znamená deck, který bude mít tank a zatím nějaký věci, nebo prostě deck, který bude dávat smysl, jo, protože tohle je kombinace takových kravin, to není ani možný. Já kdybych byl aspoň trošičku ta svině, tak si to vystřihnu a kliknu si tam znova. Na něco, co se mi bude víc líbit, ale ne, já jsem chudák poctivá, já... Jdeme znova, jo, klikám, co tam máme teďka, viděl jsem golema. Máme tady teda... To jsou fakt kraviny, to není možný. Já to s tím chci aspoň zkusit. Tenhle vypadá aspoň docela zábavně, jo. Velká peka, prince, heal spell, clone spell, fire spiritky, golem, furnejska a elixir kolektor. Dobře, deck, který má průměr 4,8, je tam ta pumpa, to je fajn. Co by se mohlo stát, kdyby někdo poslal třeba balóna? Stopnu to, fire spiritka má. To je jasný. Co by se stalo, kdyby někdo poslal hordu, tak taky fire spiritka má. To je úžasný. Tenhle deck je tak úžasný na bránění vzduchu, že to ani není možný. Já vám to předvedu v praxi, jo, s tímhle s tím deckem, jak je úžasný. Nejenom na vzduch, samozřejmě s ním ubráním všechno i na zemi.
myslím si, že nebude problém. Tak, já budu chvilinku ještě tady čekat, já doufám, že nezačne nějak agresivně a rovnou to pumpnu. On použil mušketu na 10, takhle hezky ze zádu, to je parádní. Já jsem zapomněl, že mám tu furnejsku, takže jsem tu ten kolektor měl dát úplně dopryč. Ale poučím se a příště to dám jinak. No tak tady nevím, zase elit barbarář. Kde ty lidi ty barbary furt berou? Tady se mu to trošku splitlo, mužka tady na druhou stranu, já ji tam nechám. On poslal Valkýrku, to Inferno, ne, jestli vůbec ne ta Valkýrka teda je mrtvá, princ si s ní poradil. Inferno Towerka je taky dole, na tohle mu prdím, na tohle už mu neprdím, to chcípne. Já dám ten kolektor zase semka teda. Já vím, že to asi není úplně chytrý, ale já doufám, že brzo přesajklím k další furnejce, kterou bych mohl posadit tady doleva. Výborně, máme tady raketu z jeho strany, takže ahoj Towerko a ahoj kolektore. To je příjemný. No už se směješ, dobrý, tak já ti převedu pravou sílu tohohle z toho deku, jo. Už jsem položil golema do zádu, čekám na velkou peku, případně na toho prince. Máme tady dokonce heal spely. Heal spell tady máme tady klon spell. Cokoliv, co teďka pošlu normálně, to už tady razantně změní hru. Já jdu totiž teďka přepsat historii. To bych taky musel mít nějaký dobrý spell v tomhle tom deku, ale kdo by to byl čekal, že Inferno Towerka mě úplně rozdrtí. To není možný. OK, tohle to by mohlo vyjít. Blbý šípy a postarali se úplně o celý můj push, o naklonovaný věci a zároveň i o ty šípovatelný Fire Spiritky. No, dobře, to jsem neviděl. Já ti to odpustím, Huntre. Začínám pochybovat o téhle challenge, to nebyl dobrý nápad. Říkám to často. Třeba minule, v minulém videu před tím týdnem, Full Girls Challenge. Vyšlo to čistou náhodou, přesně na den žen. To byl skvělý deck, s ním se utočilo v pohodě, nebyl problém, prostě zničil jsem všechny, kteří mi přišli do cesty. Ale teďka, bitva číslo 3. Trojka je docela pěkný číslo, nebudu si ho teda kazit nějakým blbým deckem. Budu klikat do té doby, než tahle ta kravina nevytvoří něco hratelného. OK, právě mi to vytvořilo něco takovýhleho, když jsem klikl. Double Bandit, tak to asi úplně ne. Další kravina, zase něco rozdvojený. Ne, tohle už by se dalo tolerovat. Tohle ten deck už, to už... Tady už jsou nějaký docela dobrý karty, se kterým by se to dalo zvládnout. Prohlídněte si ho sami, přátelé. Máme tady teda miniony, máme tady tombstone, máme tady guardy, máme tady spear gobliny, máme tady fireballku, máme tady golema, ten už tam je, výborně, máme tady poison spell a máme tady lumberjacka. Tak, lumberjack je tam, deck je postavený. 3,9, je to golem deck, je tady lumberjack, což se v golem deckích co hraje, co jsem tak koukal, je tu fireballka, jsou tu minioni, je tu tombstone, guardi, tenhle deck vypadá dobře, chybí mu tady lightning nebo zep, něco prostě, co by na dálku dokázalo resetnout Inferno Towerku, takže doufám, že oponent, který ho teďka chytnu v další bitvě, nebude Inferno Towerku hrát. Ale myslím si, že pokud by tam ta Inferno Towerka nebyla, tak má tady ten deck docela solidní šanci na výhru. Jdem to zkusit, jo? Nebudu předbíhat. Jdem to zkusit. Začnu třeba tím tombstonem, takhle v klídku, aby jsme zjistili, co hraje soupeř. Případně pokud si nechá přetýkat elixír, nenechal si přetýkat elixír. Šel věčku dozadu, což znamená, že já půjdu golema dozadu. On bude mít teďka docela čas, myslím si, že začne pushovat, když už tam hodil tu vičku. Hograider Witch Push. To je zvláštní push, ten jsem snad ještě neviděl, nebo minimálně v poslední době jsem ho neviděl. Vička je tady za... Co jsem to chtěl říct za slovo? Vička je tady zaměstnaná golemem. Minoni krásně, svižně proklouzli pod tou vičkou a pod těma Fire Spiritkama přežili všechno. Lumberjack a Puklej golem společně s minionama rozničili úplně totálně Inferno Towerku a Lumberjack se s minionama vrhá i na tu Towerku, ta už je teďka dole. A Vička to tady dozabíjí, ale to vůbec nevadí, protože první towerka je dole s tímhle s tím deckem, což je parádní. Máme tady banditu, která se až moc agresivně přiblížila na moji towerku a taky ji zničila. Přemýšlel jsem, jestli hodit ty guardy a je tam hodím, protože to už by mi ta Vička jinak tu towerku opravdu zničila, ty já se ještě docela vážím. Takže dopadlo to teda takhle. Půjdu golema doleva, hodil jsem ho špatně, což mě docela mrzí. Vím, že půjde Hograidera, nechám ho tam. Ne, nešel Hograidera, šel Lumberjacka, tak já mu ho teda nenechám projít úplně celýho. Zničím zase toho jeho Lumberjacka, ten byl na dvojce, takže ten můj trojkový s tím neměl problém.
hodil Inferno, ale mám pocit, že ho hodil docela předčasně, takže se ho zbavím těma minionama. Inferno Towerka je dole, Vička jeho je na druhé straně, já házím Spear Gobliny dozadu. Hodil ty jeho Fire Spiritky, ty byly docela zbytečný, si myslím. Zepnul mi to tam. Guardi se postarají o Vičku, tady nebude problém. Jeho Lumberjack se zase postaral z části o mýho golema. Ale furt od toho jeho prvního puše se týmí Towerky ještě ani nedotknul, takže zatím docela v pohodě. Byl jsem nucen tady ten jeho obrovský už bránit golemem, on mi teda Hog Riderem takhle mě tady oběhnul a o tu Towerku se postaral. Každopádně já to tady nějak ještě takhle obrátím, já to zvládnu, máme tady totiž ještě hodně času a hodně příležitostí na to, abych sundal jeho druhou Towerku. Ještě jsem ani nepoužil Fireballku, tak já ji teďka vystřelím na tu Vičku, doufám, že se trefím, výborně, trefil jsem se. A jeho druhá Towerka už má jenom 733 životů, takže já si myslím, že když to teďka nějak chytře a rychle zahraju, že nebude problém. Já u toho play ani nebudu nějak moc přemýšlet, tady o toho Gradera se postrám úplně snadno, tady to nebudu vůbec defendit. Jdu radši plný útok, golem přežil Inferno, to je bezva, Vička tady distraktuje, ale to už je úplně k ničemu, protože s tady tím deckem jsem dal teďka výhru. Je to teda třetí hra s tím random deckem, je to náročný hrát tyhle ty random decky, ale vyhrál jsem a já si jdu teďka nechat vygenerovat poslední deck. Samozřejmě zase se trošku uklidním a budu ťukat trošku víckrát, aby ten deck dával alespoň trošku smysl, jo? Tak jo. Našel jsem deck zajímavý, asi po 5-6 kliknutích, hrozně se mi zalíbil a mám chuť ho zkusit. Takže skládá se z Elektrovizarda, Furnejsky, Lumberjacka, ten už tam je, Balóna, to bude hodně rychlej deck tohle, Tesla, skvělá karta, Minioni, ty už jsem tady měl, ale vyhodil, že jo? Clone Spell a Skarma. Ten Clone Spell a Skarma nevím úplně, ale jinak je tady ten deck fakt jakože úžasný. Jdem ho zkusit, já se s ním docela věřím. Tak jo, max 7, 20, začnu takhle hezky v klidu Teslou, nebudu to nějak tady dělat. Já řeknu, že začnu v klidu Teslou a v tu chvíli ten týpek pošle golema na most. Jako první věc ve hře a potom hned potom minera. Co to napadlo? Mega Minion je dole a jeho golem push taky. Archerky další teďka poslal, nebo další, prostě poslal další kartu a hned na most. Ten týpek hraje neskutečně agresivně, to jsem se ještě neviděl. To je tak strašně agresivní hráč. Já doufám, že ta Furnejska stihne ještě jednu řadu těch Fire Spiritek, aspoň ta jedna tam je. To je super, Inferno Drak, ten si s tím balonem samozřejmě poradí. Ale balon doletěl na towerku a dal tam hit, což je skvělý. Takže tohle by byl balon hit, on teďka šel Minera, kterým se snaží udefendit toho Inferno Draka. Hraje strašně agresivně. Strašně plítvá ten elixír. Já jsem si samozřejmě s tím jeho pušem poradil úplně snadno s Elektrovizardem, takže tady nebyl problém. Ty jeho archerky mi zabijou toho Elektrovizarda, ale to vůbec nevadí. Mně se tenhle ten deck strašně líbí, protože tady je Lumberjack, Balon a Clone Spell. I přestože říkám, že Clone Spell není dobrá karta, nemám ji rád, tak zrovna v tomhle tom typu decku si myslím, že najde svoje uplatnění, protože když vy pošlete Lumberjacka s Balonem a naklonujete to, plus máte nějaký deck, který dokáže hrozně rychle cyklit, což nevím, jestli je úplně můj případ, tadyhle ten deck nevím, jestli dokáže úplně hrozně rychle cyklit, ale už prostě když jenom naklonujete Lumberjacka s Balónem, tak to je prostě, to je strašně silný. Já jsem si to bohužel nenaplánoval s elixírem, takže mi ten Clone Spell nevyjde. Možná vyjde, vyšel mi ten Clone Spell. A zepnul mi to, což je škoda, ale vybuchuje jedna bomba, druhá bomba, a balon se udržel, mám pocit, i chvíli na towerce. Takže tohle z toho si myslím, že vyšlo docela dobře. Teďka tady mám docela problém s tím golemem teda. A on dorovnává. On mě předehnává a máme tady furnáci. Ty to docela jako jistěji. A teďka musíme jít něco rychle na vzduch. Protože jsem si všiml, že on nedokáže defendit vzduch. Jakože fakt ne. Myslím si, že ta bomba už to zachrání, je to tam, dobrý, dvě bomby už to zvládnou. Teď je otázka jenom, jestli on stihne, jestli on má tu fireballku, on k ní určitě přesajklil. 3 vteřiny dokonce, on to nestíhá. Jo, 78 hitpointů na věži, jeho fireballka nestihla doletět na tu mojí a Miner to taky nestihl, co znamená druhá výhra pro mě, takže máme se 4 attacků. 2 výhry, myslím si, že to je docela dobrý výsledek. Já bych vám chtěl poděkovat, že jste dokoukali dnešní video až do konce. Jestli se vám líbilo, tak samozřejmě nezapomeňte hodit like. Pokud nemáte ještě přihlášený odběr, tak to koukejte napravit. A já se na vás těším zase příště. Mějte se hezky a ahoj.